že nemohou nikoho donutit, aby je miloval, ale že se mohou udělat takovými, aby byli milovány. Pochopit, že nejcennější v životě není, co mají, ale koho mají. Pochopit, že není nutné ani rozumné se neustále porovnávat s jinými. Pochopit, že bohatý není ten, kdo má nejvíce, ale ten, kdo potřebuje nejméně. Sympatická česká herečka Naďa Konvalinková byla dalším z hostů Adamovského městského kulturního střediska. Do Adamova zavítala 3. října společně s Vítkem Chadimou, se kterým společně zavzpomínali na svou divadelní, televizní i filmovou kariéru. Já myslím, že není třeba nic připravovat, prostě začali jsme vyprávět, lidi se bavili, smáli a vždycky bylo o čem mluvit. Já jsem na gymnáziu měla divadelní kroužek a všichni, kdo jsme tam chodili, tak jsme se pokusili o zkoušky na divadelní fakultu a mně se to povedlo. První filmová role byla v černobílém filmu Princ a chuďas. Režíroval to pan režisér Ludvík Ráža a já jsem tam hrála Jane Krejovou, sestřenku prince. Oblíbeným herečtinným žánrem jsou pohádky, kde stvárnila řadu rolí. Tak já si myslím, že ať malý nebo dospělý, pohádek pro nás není nikdy dost a že my Češi obzvlášť je máme rádi. K práci přistupuje zodpovědně a s chutí, hrát ji zkrátka baví. Celé své já vkládá do každé role. Teď poslední, co jsem si zahrála ve Vinohradském divadle, byly Sňatky z rozumu, kde hraju všechny maminky a svatě skopal všechny tatínky a je to taková moje srdcová záležitost, je to krásné představení. V příjemném podvečeru byl prostor i na vzpomínky prožité ve společnosti vzácné kolegyně a přítelkyně Květy Fialové. Neustále mám pocit, že ji mám pořád někde vedle sebe a že mě hlídá a že mě dodává odvahy a kuráže. Kromě herectví naplňuje celá řada činorodých věcí, které ji udržují v kondici a dobré náladě. Ráda cestuju, ráda čtu, ráda plavu a mám ráda lidi. A právě láska k lidem a dětem především ji vedla k tomu stát se patronkou nadačního fondu Rozum a cit. Máme nadační fond Rozum a cit a pomáháme pěstounským rodinám, to znamená rodičům, kteří si berou do péče děti, které jejich vlastní rodiče dali do dětského domova a nedovolí adopci. Pomáháme hlavně s placením kroužků, zájmových, uměleckých, je tam spousta nadaných dětí a neměli by ty rodiče na to, aby je mohli podporovat. Platíme jim zubaře, protože z dětských domů k nám přichází hodně dětí se zuby ve špatném stavu. Handicapovaným dětem pomáháme s pomůckami, například na sluchátka jsou velmi drahá a se zařizováním dětských pokojíčků. My jsme právě k 20. výročí našeho nadačního fondu vyhlásili, aby děti napsali, co pro ně znamená rodina. A přišlo nám asi 30 nádherných prací, jedna krásnější než druhá. A ty první tři od nás dostali nějakou cenu, ale já si myslím, že krásné byly všechny. Co by byl domov bez lásky? Tak jako pole bez úrodné hlíny, s plevelem plné kamení, je malé dítě bez rodiny, samo jen se svým trápením. Tak jako slunce bez tepla v létě, které je stále nad námi, je smutno dětem na celém světě, když vyrůstají bez mámy. Stejně jak k řece patří dva břehy a k odpovědím otázky, co by byl život bez tátovy něhy a mámy na náruč bez lásky. Krásný, milý a vtipný byl i podvečer v Adamově. Úsměv na tvářích byl jasným důkazem, že si ho všichni užili. Hned od začátku se bavili, tleskali, skoro po každé větě měla jsem radost a velice dobře se tady vyprávělo. Hezký, zasmáli jsme se, uvolnili, odreagovali, takže spokojenost. Bylo to moc hezký, paní Konvalinková je sympatická dáma, vynikající. Mně se líbí v podstatě v každé roli, ona je taková pozitivní a myslím si, že vždycky udělá radost svým výkonem. Naďa Konvalinková je nejen skvělá herečka, ale i člověk s dobrým srdcem.